když jste mod moderovala Farmu, tak ano. tam byl i Jirka Král. Ano. Ano, potu... ano, ano, ano. A viděla jste v něm už nějaký tenhle ten jako potenciál, že by pak si mohl založit ten YouTube kanál? A tak on, tak už jako tenkrát, to on už tenkrát byl začínající hmm. uh, YouTuber. To, to, to já nevím, jestli jsem viděla potenciál, ale rozhodně jsem viděla jeho, jeho ostré lokty, které jako byly zřejmý, ale myslím to v dobrým. Hmm. Takže on je ten typ toho studenta těch pravidel kudy by se, jak by se dalo, dá se to spočítat? Dá se to? Je tam nějaká rovnice? Ano, on by mohl vymyslet jako skvělou taktiku. A myslím, že se mu to tam i, i vlastně podařilo, že uh, má fištrona. Tak uh, jedno, jednoznačně, určitě. Takže byl výjimečný. no. A byli jste pak spolu nějak v kontaktu, ještě po Potkali slučení. jsme se právě na slavících, uh, tak to bylo jako milý setkání. A pak jsme se viděli vlastně při tom finále, protože farma se točila, ta se přetáčela a finále bylo živě. Takže na tom finále, a to vím, že mi tam někdo říkal, že někde někdo něco Jirka špatného říkal, ale to jsou, to je tak, to přece, jako kdyby člověk měl věnovat tomu čas a svůj život, to nejde, musíte se vždycky spolehnout na to, že pokud se s člověkem setkáte, podáte si ruku, takže je to vzájemně upřímný že kdyby tam byl nějaký problém, tak si ho vyříkáte. Takže, takže, jsme se viděla, bylo to příjemné. Tak.